naším dalším hostem je Pavel Maurer. Pan Pavel Maurer je vlastně takovej muž, který tady nahrazuje tu soutěž Michelinu, dá se říct, o nejlepší kuchyni svým způsobem, nebo dělá takovou variantu českou, ale už řadu let a vlastně se vám povedlo vypěstovat tomu prestiž, teď se to vyhodnocovalo, nebo vyhlašovalo ty výsledky, že jo? Ano. To znamená, vyděláte... Když mám tady nosit ty dárečky, tak ano, to je úplně nový vyhlášení. Jitka nepřinesla nic. Zas byla vtipná. Byla. Ale nepřinesla nic. Takže ano, tak tohle je třeba ono. A to je vlastně takový váš výběr, kde si najdu restauraci, kterou si nalistuju a tady mám od vás hodnocení. A teď se dělalo to vyhlašování těch nejlepších, že? Není ode mě to hodnocení, je od mnoha lidí. Mnoha lidí. Kolik asi je těch, co rozhodují? My jich máme asi 6000 a oni se tak jako pořád průběžně přihlašují, odhlašují. Ale vy jste ten garant toho, kdo to organizuje, že jo, a spravuje. Já jsem vlastník jednoho hlasu. No, no, ale celou to jo, ano, samozřejmě. To děláte, i ty hlasy hlídáte, aby se nešvindlovalo, moc tam taky trochu chce švindlovat, že jo? Určitě ano. Protože ty restaurace si sami posílají hlasy, ne? No tak... Nebo mají tendence, myslíme, že ty tendence tam jsou Jardo, a my na to máme samozřejmě způsoby, jak to hlídáme. No a vy sám teda chodíte taky do restaurace ochutnávat? Nebo chodíte do restaurace, ne? To docela hodně, no. Ano. A teďko vy třeba, když to hodnotíte, to jídlo, tak to jíte jako normálně, jako já, když mám hlad, a nebo se najíte a pak jdete jako dělat hodnocení nějaký? No ne, tak já, když jsem hladový, tak já bych moc hodnotit nemohl, že jo? No, já jsem schopný hodnotit, jestli jsem plnej nebo prázdný, ale... No, já jsem taky hladový. Taky? No, no. No, ale tak hodnotíte to... No, snažím se to vnímat, to jídlo, takže kromě toho, že to jím, tak se snažím se dívat, jak je připraveno, kdo mi ho přinese, jak se u toho tváří, když to i tohle, přinese. Jo. A... Servírka jako ano, chování, ano. Jo. Tohle všechno. No, ale tak je to subjektivní hodnocení, čili co třeba pro vás je důležitý? No, v restauraci je důležitý hrozně moc věcí. Jako ne, to vím, ale pro vás, co jsou takový nejdůležitější? Pro vás? No, zrovna ten, kdo to jídlo přináší, tak je hrozně důležitý člověk, protože ten vám může totálně právě zkazit tu chuť na to, co potom budete jíst. Jako dokonce... No, když má palce v polívce třeba, tak je v podstatě vymalováno, že jo. Se jenom podíváte, jestli má manikuru, a když ani to ne, tak... No ne, tak to, kdo vám přinese, to určitě. Tak to je, servis je samozřejmě hrozně důležitý, pochopitelně to jídlo taky, ale otázka je právě, jestli se jdete najíst jenom, abyste zahnali hlad, anebo jestli si to jdete užít. Tak já se snažím tam třeba přijít trošku už najezený a užívat. No, to jsem chtěl vědět. Čili vy se doma jako předkrmíte malinko? No, tak dám si klidně chleba s máslem a potom jo, třeba to si chtěl, vy se malinko zacpete takhle a jdete teprve jako na tu... Ano. A třeba jíte brambory, a ty si říkáte, málo slaný, nebo jste schopný rozlišit takový ty chutě? Určitě jo, jako nejsem jako profesionální degustátor, protože na to se pravděpodobně člověk jednak rodí a jednak to studuje třeba celý život. A jako, degustátor což... jako... Kompletně na celý jídlo? No, degustátor na všechno, že vlastně ti degustátoři, když jste tady zmínil na začátku toho Michelina, tak oni vlastně tam jdou jenom pro tohleto a různě to zkoumají, berou si vzorky. Si vezme vzorek brambory a jede s tím do Francie. Tam si to prozkoumá. Tam to studujou v Paříži. Což teda můj případ není, ale vlastně snažím se o tom přemýšlet, co jím a taky, jak rychle to jím. Takhle, snažím se přemýšlet, co jím, toho taky, pokud to stihnu vůbec. Ale ne, já myslel, jestli si řeknete brambory málo škrobu, nebo jako odrůda, co to je za odrůdu? Jste tenhle? Ne, to nejsou české rohlíčky. Mě to buď chutná, nebo nechutná. No tak to jsme oba. Máme velmi podobný ne, přístup. Ne, já proto říkám, že to hodnotí tolik lidí, protože si myslím, že máme všichni vlastně podobné jazyčky, jako my tam vlastně děláme... Proč jazyčky, proč ne jazyky?
No, protože právě u toho takového člověka, který se říká, že je gurmet, nebo že hodně ho to baví a hodně o tom přemýšlí, tak se říká, že má malý chlupatý jazyček, který jako všechno poznává. Ale to není hezký malý chlupatý jazyček. No, zní to blbě, ale říká se to, jako jo. To teda radši gurmet nebudu, jo. Protože to bych byl malinko upírek takový trošku. No, ale tady v těch hodnoceních, že jo, když se na to podíváte, tak tady se hodnotí i hudba, vybavení té restaurace. Interiér, atmosféra. No. A čili to vy přijdete a to si prohlídnete, jo, jestli to jako je vkusný. No, tak třeba záchody jsou hrozně důležitý v restauraci. To no. Záchody hodně. Nebo... Co je pro vás důležitý u záchodu? No, třeba já nemám rád, když musím tam tápat ve tmě a hledat vypínač, když tam přijdu. Což často tak bývá, nebo naopak, když jsou tam zase ty automatický vypínače, to znamená, tam přijdete a rozsvítí se to, tak to má tu nevýhodu, nevím, jestli jste to nezažil, že když jako chvilku zůstanete nepohyblivý, což se stává, jo, takhle, tak se zhasne, že jo? Jo, čili močíte a přitom děláte takhle, aby si světlo myslelo, že žijete. Nebo tak můžete tančit s někým tak. To je třeba velice důležitá interiérová věc pro mě. No, tam je hodně, na záchodě je hodně věcí takových. Co otírání rukou? Co preferujete na toaletě? Já mám rád papíry, protože nikdy většinou nefungují ty fukary, jo. Ne, ten fukar, ale to je strašný. Ruku a... Ten na hodinu tam... Takže vždycky ten neřív to tam... Se otřu ruce a jdu dovnitř, že jo, to nemám čas. Teď hučí, to všichni vědí, co tam děláte, tam. No. Když hučíte po třetí, jak se začnou všichni dívat, že jo. Proč pořád hučíte, teď to hučí do sálu, kde se jí, že jo. Víte, no, proto je to tak důležitý právě pro tu celou restauraci. Pak jsou tyhle ty ručníky, co to nejde vytáhnout. Pak zjistíte, že to táhne na druhou stranu, že jo. A když se otřete, tak nejste tak on... A vezme vám tu ruku dovnitř, že? No, znáte to? No, já tohle téma mám opravdu hrozně rád, protože... Já taky. Já když jdu do restaurace, tak já jsem tam celý odpoledne. Mě to dokáže zkazit ten... Potom to jídlo, no. No, člověk se vrátí úplně udřenej, že jo? Tam něco sní špinavejma mokrýma rukama, na sobě kousky ubrousků a je to... Pak ještě lovba u toho mytí rukou, jestli to je elektronika nebo páčka. No, ještě někdy bývají taky, když teda chvilku o tom jídle nebudeme mluvit, tak... A proč by se mluvili o jídle, tohle daleko zajímavější. Někdy bývají takové ty designové restaurace. Jo, že nevíte, co je vůbec a toaleta. A že vlastně vůbec nevíte, jak to máte pustit. Jako, no. Koukáte, to je umyvadlo nebo vana nebo... Jo. Tam člověk musí počkat, až tam paní dojde a pak obozorovat, kam jde. A co tam dělám, osaky stane, že to je údržbář. Ale já jsem zažil nedávno ještě starý motiv z komunismu, že jsme takhle močili chlapy jako jedna parta. A najednou přišla paní s hadrem a jela mezi námi. To myslím, že jsme zažili všichni. A všichni jsme dali, dobrý den. A ona tak zluděná, nazdá. A vytírala v klidu. Takže... To jsou ještě takový jako retro momenty. Jak to na vás působí, když se tak dobře najíte? Jakože opravdu to bylo fantastické. Má to na vás nějaký emoční dopad? Třeba jdete a slzíte, nebo? Říkáte se, to teda byla dobrota tohle? Neříkám si to. Já nemám tyhle ty orgazmy z toho jídla. Takový... Já nemluvím o orgazmu, já jsem říkal, slzíte. Ale... Pardon, já jsem říkal, slzíte. Ano. Tak, no ne, ale... Je... Samozřejmě je zajímavý, že slovo slzíte vás vede k uvažování o orgazmu, ale ne. To je každýho věc, že jo, o tom já tady nemluvím. Jsou muži, ne. Co slzí při orgazmu, ale... O to bych si nedovolil tady bavit vůbec. Jsem šťastný z dobrého jídla, ale neslzím ani to druhý. Pardon, u vás člověk neví, co myslíte to druhý. Jakože se nesmějete šťastně, nebo? Ne. Ten orgazmus taky nenastává, no. Počkejte, ale... Já se na tom nechci... Pane Maurere, jsme se dostali do nepěkný šlamastiky. Ne, no. Ne, tak... Co vy čekáte od jídla? No, tak... Jako že... sítý hladovému nevěří, ne, že mě zasytí a potěší. Má to potěšení až... Do jaký míry, jako?
Já jsem si teď uvědomil, že jste začal těma toaletama, ono se mi z toho skládá divnej obrázek. Ta vaše návštěva restaurace, že zdůrazňujete žádný orgazmy po jídle, tak to jako nepředstava, že si někdo dá guláš a pak řekne, promiňte, ale teďko mám orgazmus. A teď bych navštívil vaši toaletu. Říct, to je asi jeden z Maurerových hodnotitelů. Ne, tak pro vás jídlo může být až tak slastný? Až tak ne. Až tak ne. Ne, ne. Je to příjemný zážitek jenom. Ale odsuť podsuť. Ano. No a těch hodnotitelů je dohromady? Nám se daří každý rok do toho dostat tak 1000 hodnotitelů, kteří jsou teda platní. To znamená, že my uznáme jejich hlasy po hlubokém zkoumání, že jsou právoplatné, že nejsou falešné, že nebojují proti sobě, protože oni proti sobě ty restaurace někdy berou takové mini války, že si posílají ty pětky a jedničky navzájem. Takže jsou to platné hlasy, které... A jak vy to studujete, třeba tohle posílání? No tak oni nám to posílají buď písemně, nebo elektronicky, nebo telefonem a... My máme několikastupňový systém, jak vyhodnocujeme ty hlasy, jestli jsou falešné nebo ne. Jo. No dobře, to máte svůj systém, ale jestli je regulérní, že jo? No máme ho auditovaný. Jo, máte auditovaný. Máme auditovaný, protože samozřejmě ty restaurace jsou velmi citlivé na to, jak se v tom hodnocení umístí, protože... A má to pro ně dopad? Má to pro ně poměrně zajímavý ekonomický dopad, protože oni, například ty, co se dostanou do té první desítky, tak jim se může stát, že se jim až o 30% a 40% zvýší obrat, protože spousta lidí to nalistuje, řekne, tam půjdu, jestli teda mají toho Michelina nebo nemají, že vlastně, takže... Dobře, ale tak tam je šance, že někdo přijde a řekne, hele, můžeme se domluvit, když budeme do prvních pěti. No, to právě oni zkoušejí a my se snažíme. No myslím, ne, že přijdu bez hodnocení. Přijdu a řeknu, pojďme se domluvit, podíl z toho, co to naroste. Jo, jako já, že bych si o tom podíl. No, já mluvím na vás. Jo, aha. No, já si myslím, že o těch hodnotitelích pořád mluvíte. No tak to je hezká myšlenka. Ale, líbí, ale ten naše věc je vlastně plně nezávislá. Snažíme se na tom opravdu držet, protože si myslím, že by to byla naše smrt, jako ve chvíli, kdybychom se s někým domlouvali. A prosím vás, teďko třeba, až tady budete domů, tak když přijete večer domů, co si dáte doma? No dneska tam mám babičku s dědečkem, tak asi si dám to, co udělala babička. Co se říkám, to bylo babička z Plzně vždycky přijede s řízkama třeba, no. Takže já si dám řízek. Vy budete mít doma řízek? Budete mít hezký večer. Já tady ještě, když jsme u toho jídla, oni mě říkali, že vy prý máte strašně rád, jako ten váš tým, co to s váma připravuje, že máte hrozně rád jídlo. A že máme rád jídlo, ano. Několikrát denně. Že mám vám přinést nějaký jídlo, tak já ano. Jsem, mě to připadalo takový, čekali jsme něco takový jako... nepraktický jíst třeba ty řízky nebo tak. A to je nevadí, ale... Já jsem vám, přinesl sůl, jste mě přinesl sůl místo řízky. Která má takovou to jste zvláštnost. Strašně hodné a musím vám říct, že orgazmus toho nemá. Ona má příchuť, ona je fialová, protože ona ta sůl má příchuť vína Merlot a Cabernet. Tak jo, to je Merlot a Cabernet třeba to bude lepší. Aha. Ale je to vyloženě jako sůl. Je to sůl na, jako klasika. Ne to dokoupila, je to normálně jako na jídlo. No ale je to jenom sůl. Ano, je to jenom sůl. A jenom pobarvená. S těma vínama, má příchuť ano. Jako toho. Tak to jste přinesl na základě té informace, že jste věděl, že máme rád jídlo. Tak já vám moc krát děkuju. Pavel Maurer!